Timer's ready. Contestants ready. 3, 2, 1, go! A kluci doma to, Martin Roušel a proti němu Aleš Svoboda. Tentokrát policejní souboj. Oba dva se neživí jako dřevorubci, ale jako policisté. No, ale jak jim to nekrásně od ruky s milou. No! Tak to je nádherný čas. Pojď, Aleši! Viděli jsme, jak se Martin zaradoval. Je to rekord. Dámy a pánové, osobní rekord podání Martina Roušela. 14 sekund a 4 desetiny. Krásná práce. Díky atmosféře, kterou tady vytváříte. Díky tomuto krásnému prostředí tady na Praze 3. Martin Roušel!